jsem velmi ráda, že jste se tady všichni shromáždili na tu přednášku, kterou jsme pro vás připravili. A já bych možná jenom v kratinkém čase řekla vlastně, kdo jsme a co děláme. Jmenujeme se Klub zdraví, přestože to není úplně takový typický klub, ale prostě po celé republice se ty osvětové kluby takhle jmenují, spadají pod takové sdružení Život a zdraví a vlastně dělají osvětu, co se týká zdravého životního stylu a co se týká psychologie a prostě zlepšení kvality života. My jsme tady začali působit v roce 2016, dělali jsme různé přednášky, byli tady lékaři z Plicního, byli tady paní, které se zabývají bylinkami, měli jsme tady psychologii, takže jednou za měsíc jsme se takto setkávali do doby covidu, pak se nám to samozřejmě přerušilo asi skoro na 2 roky. A teď jsme plánovali, že začneme v září po prázdninách, ale protože tady máme tu vzácnou návštěvu, tak jsme toho museli využít, takže jsme zorganizovali vlastně tento klub zdraví tak trošku před prázdninami. A vlastně je to takové setkávání, kdy získáváte informace, můžete se ptát různé dotazy. Je to taková příležitost rozšířit si ten obzor. Nemíváme tu jenom přednášky, co se týká z oblasti zdraví, ale občas tady máme i návštěvy cestovatelů, kteří zase mají ten životní styl nastavený, že trošičku potřebují pro tu svoji psychiku to cestování, takže nám předávají informace z míst, na které třeba my se nikdy nedostaneme. Takže i tady toto nás nesmírně obohacuje, protože samozřejmě odpočinek, dovolená a tady tyto aktivity taky patří do životního stylu a jsou pro nás důležité. Takže z této oblasti vlastně tady přinášíme ty informace vždycky podle toho, jakého člověka se nám podaří oslovit. Tentokrát máme opravdu velmi vzácného hosta a moc si toho vážíme. A já věřím, že nebudete litovat času, který tady s námi strávíte s panem doktorem. A já bych poprosila tady magistru Vránovou, která by vám trošičku představila. Takže dobrý den, také bych vám ráda popřála příjemné odpoledne. A ještě dříve, než vám představím našeho vzácného hosta, tak mám pro vás jednu takovou otázku. Co myslíte, jaký věk byl považován za pokročilý v 19. století? 45 let? Máte někdo ještě nějaký nápad? 42, 48. 48. Já se přiznám, že jsem to téma nestudovala do hloubky, ale když si tak člověk zaloví v paměti a vzpomene si na hodiny literatury, tak když jsme probírali Svatopluka Čecha, tak již po překročení 50 byl titulován jako ctihodný kmet. Délka života se nám od té doby výrazně posunula, ale přece jen není ještě zcela obvyklé překročit hranici 90 let. A nyní bych mezi námi ráda přivítala našeho hosta, pana profesora Johna Schaffenberga z Kalifornie, z Univerzity Loma Linda. Možná jste někteří z vás slyšeli, pan profesor je jedním z těch, kteří mají hranici 90 let už dávno za sebou a blíží se mu dokonce za 2 roky, příští rok, 100. výročí od narození. Pro nás je to jistě překvapující, že někdo v tak pokročilém věku stále cestuje a dokonce ještě aktivně přednáší. Ale pan profesor žije v oblasti, která patří k takzvaným modrým zónám, kde se lidé dožívají nejdelšího věku. Je několik takových zón na celé naší planetě. Zde není až tak výjimečné potkat seniory, kteří mají stále dost elánu a vitality. Ráda bych vám pana profesora blíže představila. Když se narodil, psal se rok 1923 a bylo to v Číně, v Šanghaji, kde jeho rodiče působili jako misionáři. Pokud je tady mezi vámi někdo, kdo umí mluvit čínsky, tak si můžete s panem profesorem po přednášce popovídat. Jako 12letý sledoval léčebný postup jednoho lékaře a uvědomil si jednu věc.
proč takový problém řešit léky, když je možno provést jednoduchý zásah ve výživě pacienta? Tady se zřejmě začalo rodit jeho celoživotní nasměrování na preventivní medicínu, kterou později vystudoval na Univerzitě Loma Linda v Kalifornii a o několik let později v roce 1956 získal doktorát v oblasti výživy na Harvardské univerzitě, kde se věnoval výzkumu cholesterolu a aterosklerózy. Ve svém profesním životě se věnoval vzdělávání studentů a odborníků v oblasti preventivní medicíny a výživy. Také se stal průkopníkem preventivních vzdělávacích programů pro veřejnost, které se ještě stále využívají. Mně osobně je sympatické, že pan profesor navzdory prestižním titulům na člověka nepůsobí dojmem nepřístupného akademika a vědce, ale naopak zaměřuje se na to, aby tady byl pro lidi a své poznatky předával dál. V posledních letech cestoval zejména po východní Evropě, včetně Slovenska a České republiky, a možná někteří z vás jste navštívili jeho přednášku zde v klubu Zdraví v roce 2018. Vidím, že kýváte hlavou někteří. Takže ještě jednou tady mezi námi pana profesora vítám a taky bych vám ráda představila našeho průvodníka Dášu Pavlánovou z Komory Nohotky. A protože odborná angličtina má svá specifika a biochemická nebo lékařská terminologie může být někdy náročná, tak já osobně se pokusím být občas nápovědou v případě potřeby. V průběhu přednášky budete mít možnost se pana profesora zeptat na to, co vás zajímá, takže kdyby vás něco napadlo, můžete se přihlásit a nebo potom na konci po přednášce bude také prostor pro dotazy. Takže téma přednášky pro dnešní odpoledne se, jak si sám nabízelo, a týká se dlouhověkosti a já už bych ráda panu profesoru předala slovo. I'm happy to be back here. I was here a few years ago before the COVID. Jsem šťastný, že můžu být zpátky zde mezi vámi. Byl jsem tady před 2 lety, před začínají mi přibývat roky, takže můžu mluvit o dlouhověkosti. A určitě jsem ještě za 2 roky přijdu dříve, než odejdu do důchodu. Now I have outlived both my brothers. Přežil jsem oba 2 své bratry. They were older. Byli starší než já. I have lived now 13 years longer. The one is 16 years longer than the other one. Už teď žijí 13 let déle než jeden z nich a o 16 let déle než druhý z nich. I've lived 22 years longer than my father. Žijí o 22 let déle než můj otec. But in the last 100 years in the United States, we added 30 years to our life expectancy. Ale za posledních 100 let jsme ve Spojených státech přidali 30 let k vlastně délce života, k očekávané délce života. You know what caused that? Víte, co to způsobilo? Immunization program of the little children, so they didn't die. Program očkování pro malé děti, aby neumřeli. The older people didn't gain much, but the little children didn't die, and so they got older. Takže the little children didn't die. Že ty malé děti neumřely, ale vlastně vyrostly a zestárly. So the older people gained a little bit in life expectancy, but not very much. Takže ti starší lidé něco získali, co se týká délky života, ale ne zas tak moc. But I'll show you the big difference between me and my brothers. Ale ukážu vám velký rozdíl mezi mnou a mým bratrem. When I was 51 years of age, když mi bylo 51, I moved to the country. Přestěhoval jsem se na vesnici. I quit my job. Odešel jsem z práce. I was teaching nutrition. Učil jsem o výživě. But I moved out in the country and relaxed. Ale odstěhoval jsem se na venkov a relaxoval jsem. I almost starved to death. There's no jobs out there.
Málem jsem tam zemřel hladem, protože tam není práce. But I bought 10 hectares of land. Ale koupil jsem 10 hektarů půdy. All forest land. All forest. Všechno zalesněná půda. I bought a Husqvarna chainsaw. Husqvarna chainsaw. Jo, pilu, že koupil pilu, Husqvarnu pilu. And I did a lot of work on wood. A čekala ho spousta práce, kácení stromů. I cleared enough land, maybe almost a hectare of land for a garden. Ano, vyčistil jsem tak od toho lesa dost půdy na to, abych tam založil zahradu. I planted 80 fruit trees. Zasadil jsem 80 ovocných stromů. One year I planted 3,000 strawberry plants. Jednoho roku jsem dokonce nasadil 3000 sazenic jahod. People say, what do you do with all those strawberries? Lidé říkají, co děláte se všema těma jahodama? They don't understand. Everybody likes strawberries. Oni nechápou, že všichni mají rádi jahody. It's the best way to make friends there is. To je vůbec nejlepší způsob, jak se skamarádit, spřátelit s lidmi. My two brothers lived in the city without exercise. Moji dva bratři žili ve městě bez pohybu, bez cvičení. The main difference between me and my brothers, I exercise in middle age. Ten největší rozdíl mezi mnou a mými bratry je, že já jsem cvičil ve středním věku. We have evidence about how to decrease the risk of Alzheimer's disease. Máme důkazy, jak snížit výskyt Alzheimerovy choroby. Exercise in middle of age group, 50 to 70 in there, is the important thing. Cvičení právě ve středním věku, mezi 50. a 70. rokem života, je velice důležitá věc. Now, many of you have heard of Louis Pasteur. Určitě mnoho z vás slyšelo o Louisu Pasteurovi. Through his studies we discovered the germ theory. Přes jeho výzkum, nebo díky jeho výzkumu jsme objevili mikroby. That was a great advance in health. To byl obrovský pokrok ve zdraví. Then some of you heard about Fleming and penicillin. Určitě mnozí z vás jste slyšeli o Flemingovi a penicilínu. Another great advance in health. Další obrovský pokrok ve zdraví. Now, I got to tell you about the latest advance that hardly anybody's heard about. A teď vám řeknu o tom nejnovějším výzkumu, o kterém jste asi sotva slyšeli. The main cause of death in most industrial countries is cardiovascular disease. Hlavní příčinou smrti ve většině průmyslových zemí jsou kardiovaskulární choroby. That's heart attacks and stroke. To znamená infarkt, mrtvice. Okay. It kills more people than the next 5 leading causes of death. Ty kardiovaskulární choroby zabijou více lidí než dalších 5 významných příčin úmrtí všech dohromady. Now here's the new advance. A tady je ten nový výzkum. You could decrease the risk of both those diseases, heart attack and stroke, 80% by proper lifestyle without any medicine. Můžete snížit riziko výskytu rakoviny a mrtvice o 80% jen změnou životního stylu. All the scientists know this. Všichni vědci to vědí. Doctors won't tell you. Doktoři vám to neřeknou. But you don't need a doctor for most of the diseases. Ale na většinu chorob nepotřebujete lékaře. So, this is a major breakthrough in health. To je ten největší průlom ve zdraví nebo ve zdravotnictví vůbec. We have 24 million Americans on statin drugs to lower their blood cholesterol. Máme 24 milionů. How many? Statins, 24 million. Yes. Máme 24 milionů Američanů na lécích proti vysokému cholesterolu. We've done good studies on it. Udělali jsme dobré studie. For 93% of the people, it didn't help them one bit. Z 93% to lidem vůbec nepomohlo tyto léky, tabletky. Because they didn't have heart disease. Protože neměli onemocnění, kardiovaskulární onemocnění. For 7%, they lived 8.25 years longer because they had heart disease. 7% to pomohlo a žili o 8 let déle, protože měli kardiovaskulární onemocnění.
But how do we tell if you have heart disease or not? Ale jak můžeme říct, nebo jak to poznáme, jestli máme nebo nemáme kardiovaskulární onemocnění? We don't know how to tell. My nevíme, jak to poznat. We're going by the blood cholesterol level. My se řídíme hladinami krevního cholesterolu. So what are we to tell our patients now? Takže co máme říct našim pacientům teď? We're supposed to tell them that we once thought that if we lowered everybody's cholesterol, there would be no more heart disease. Měli bychom jí říct, že jsme si kdysi mysleli, že když snížíme jejich hladinu krevního cholesterolu, nebudeme mít kardiovaskulární choroby. It's not true. Ale to není pravda. What should we tell them then? Co jim teda máme říct? We'll tell them what really benefits them. Řekneme jim, co jim opravdu prospěje. Lifestyle. Životní styl. Now you have to avoid 7 risk factors to have that 80% drop in heart attack. Musíte se vyhnout 7 rizikovým faktorům, abyste snížili to riziko. What are the risk factors? Jaké jsou to rizikové faktory? Cigarette smoking. Kouření cigaret. Number 1. Číslo 1. I made a mistake in Slovakia the other day. Nedávno jsem udělal chybu na Slovensku. I said 50% of your doctors are still smoking. Řekl jsem, že 50% vašich doktorů stále kouří. A retired nurse raised her hand, said, not true. Zdravotní sestra v důchodu zvedla ruku a řekla, to není pravda. It's 100%. Je to 100%. Now, those doctors today were little boys during the communist domination. Tito lékaři byli tehdy kdysi za komunistů malými chlapci. They were smoking in high school, now they can't get off the cigarettes. Pak začali kouřit na střední škole a teď se nemůžou zbavit těch cigaret. Are they going to tell their patients not to smoke? Řeknou pacientům, že nemají kouřit? So that's the major risk factor, is cigarette smoking. Takže to je velmi významný rizikový faktor, kouření cigaret. The second of the 7 risk factors is alcohol. Druhý ze 7 rizikových faktorů je alkohol. The biggest study on alcohol that's ever been done has just been completed. Největší studie ohledně alkoholu, konzumace alkoholu, jaká kdy byla udělána, právě skončila. There's a Dr. Max Griswold in Seattle. Doktor University of Washington. Na univerzitě ve Washingtonu je lékař, what's his name? He's a social drinker. Je to příležitostný konzument alkoholu. He doesn't drink a lot, but a little. Nepije moc, ale trochu. He wanted the answer to one question. Chtěl odpověď na jednu otázku. How much alcohol is safe to drink? Kolik alkoholu je bezpečné ke konzumaci? So he studied alcohol in 195 countries. Tak studoval vlastně tuto problematiku ve 190 zemích. Now, behind his university is a home of Bill Gates. Za jeho univerzitou je dům Billa Gatese. You know Bill Gates? Znáte The money Billa man? Gatese? Ten muž z penězi. He funded the study. He paid for the study. On financoval tu studii. And he got the answer. A získal odpověď. How much is safe to drink? Kolik je bezpečné k užívání k pití? Zero. Žádný, 0, žádný alkohol. We used to say 1 drink a day for women, 2 for men, okay, safe. Now, no longer, it's 0. My říkáme, že 1 alkoholický nápoj pro ženy denně nebo 2 pro muže, že to je OK, že to je v pořádku, ale není to pravda. Žádný alkohol je bezpečný. We have 2 risk factors, tobacco and alcohol. Takže máme tyhle 2 rizikové faktory. The next one is inactivity, no exercise. Další je pasivita, nedostatek pohybu. For every hour you exercise, you live 3 hours longer. Za každou hodinu, kterou cvičíte, dostanete 3 hodiny déle života. Žijete o 3 hodiny déle. Now, I had a lady who's good at graphics. She earned her living doing graphics for advertising companies. Ano, znám ženu, která se živí grafikou tím, že dělá grafiku pro společnosti. She's kind of big. Je docela objemná. Big. Hodně objemná. I don't know how much she weighed, but nevím, kolik váží. Much more than 150 kilos. Ale mnohem více než 150 kilo. So one day I said to her,
Takže jednoho dne jsem mi řekl: Kathy, I must talk to you about your weight. Cassie, já s tebou musím mluvit o tvé váze. Do you want the good news first or the bad news? Chceš nejdříve tu dobrou zprávu nebo tu špatnou zprávu? I said, I'm a preventive medicine doctor. I must talk to you about your weight. Já jsem lékař preventivní medicíny. Já s tebou o tom musím mluvit, o tvé váze. She said, give me the bad news first. A ona říká, tak dej mi tu špatnou zprávu. The bad news is anybody your size has an increased chance of dying from almost any condition we know. Ta špatná zpráva je, že kdokoliv takové velikosti, jako jsi ty, má obrovsky zvýšené šance, že zemře v podstatě na cokoliv, na jakoukoliv nemoc, jakou známe. But now let me give you the good news. Ale teď ti dám tu dobrou zprávu. If you exercise every day, jestli budeš každý den cvičit, you will live longer than the normal weight woman who doesn't exercise. Když budeš každý den cvičit, budeš žít déle než ženy, které mají normální váhu, ale necvičí. That's hard to believe, but it's true. Je to těžké, ale je to pravda. Je to těžké k uvěření, ale je to pravda. Je to pravda. She said, good, I exercise every day. Ona řekla, skvěle, tak já budu každý den cvičit. I said, what kind of exercise do you do? A já jsem se ptala, a jaké cvičení děláš? I go horseback riding. A ona řekla, já jezdím na koni. I know the horse exercises. Takže víme, že ten kůň určitě cvičí. I know about the rider. Ale nevím moc, jak moc cvičí ten jezdec. But anyway, ale každopádně, exercise is extremely important. Cvičení je strašně moc důležité. So when I was mid-age, I quit my job, went into the country. Takže když jsem byl ve středním věku, odešel jsem z práce, odešel jsem na venkov. Grew trees, fruit trees and strawberries. Pěstoval jsem ovocné stromy, jahody. I exercised, cut a lot of wood. Cvičil jsem tím, že jsem posekal spoustu stromů, I did it by hand. A dělal jsem to ručně. But when I got to be 80, ale když mi bylo 80, I thought it was time to buy a wood splitter, a machine. Říkal jsem si, že je čas koupit si nějakou sekačku na dříví, abych to nedělal jenom ručně, nějakou mašinu na to. But up to that time, from 50 to 80, it was by hand. Ale mezi 50. a 80. rokem věku jsem to dělal ručně. And my brothers in the city didn't exercise. A moji bratři, kteří byli ve městě, ti necvičili. That was the big difference in me living longer. To byl ten velký důvod, proč žiju déle. 13 years, 16 years difference. 13 let, 16 let rozdíl oproti mým bratrům. And I'm not going to die next year. I'm still counting years. A určitě příští rok se nechystám zemřít. Určitě přijdu znova. Okay. So, we have these risk factors for cardiovascular disease, tobacco. Máme tyto rizikové faktory pro kardiovaskulární onemocnění, tabák, alkohol, inactivity, nečinnost, málo pohybu, overweight. Nadváha. Now we have a problem with overweight. Máme problém s nadváhou. The United States was the fattest country in the world for a long time. Spojené státy byly dlouhou dobu tou nejtlustší zemí na světě. Mexico has just beat us. Ale Mexiko nás právě porazilo. They're number one now. Už teď jsou oni číslo 1. And I read a scientific article the other day about a town called Banska Bystrica. A nedávno jsem četl vědecký článek o Banské Bystrici. They were trying to beat us in the US. Oni se nás snažili porazit v Americe, co se týká obezity a nadváhy. But we have a problem with obesity in the US. Máme velký problém s nadváhou ve Spojených státech. Now, here's the problem we have with the women. If they stop eating between meals, most of them would come back to normal weight. Just stop eating between them. Ano, takže rada zní, přestaňte jíst mezi jídly, protože pro spoustu žen jen to, že přestanou jíst mezi jídly, znamená pro ně, že se vrátí ke své normální váze. Okay. That's quite important. To je dost důležité. But here's a lady who's a little fat. Ale máme tu ženu, která je trošku nadváhu má. She comes to the doctor's office. Přijde k lékaři do He writes a prescription. On jí napíše předpis. You will now exercise 1 hour every day. A ten předpis zní, teď budete každý den hodinu cvičit. 1 month later she comes back again.
O měsíc později se vrátí do ordinace. A little fatter. Ještě o něco tlustší. Did you exercise? Cvičila jste? No. Ne. After the doctor hears that 100 times, he stops telling them to exercise. Poté, co to lékař slyší tuto odpověď, už posté přestane jim předepisovat cvičení. So, it's a problem the doctor has, getting people to do what they know they should do. Takže lékař má problém přimět lidi, aby dělali to, co oni vlastně ví, že mají dělat. The next breakthrough in healthcare is to figure out how to get people to do what they should do. Takže další průlom ve zdravotnictví je přijít na to, jak přimět lidi, aby dělali to, co mají dělat. We don't know how to do that yet. Nevíme, jak na to zatím. Okay. All right, the fifth risk factor. Fifth. Pátý rizikový faktor. Tobacco. Kouření, alkohol, inactivity, nečinnost, overweight, nadváha. Now number 5. Teďka pátý faktor. Too much meat in your diet. Příliš mnoho masa ve vaší stravě. Americans like to eat meat. Američané milujou jíst maso. If everybody ate meat like the Americans do, we could only feed 20% of the world's population. Kdyby všichni jedli maso tak jako Američané, byli bychom schopni nasytit pouze 20% světové populace. So they didn't like that recommendation. Takže toto doporučení se jim nelíbilo. So the Heart Association had to change it, make it acceptable. Takže Světová asociace kardiologů to musela pozměnit, aby to bylo více přijatelné. They said, eat more fruits and vegetables. Jeste více ovoce a zeleniny, řekli. But they mean less meat. Ale oni tím myslí, jeste méně masa. But they didn't want to use any bad words like vegetarian diet or meat. Ale nechtěli přitom používat při tom doporučování žádná špatná slova jako vegetarianismus nebo strava bez masa. Then they added 2 other risk factors. Pak dodali další 2 rizikové faktory. High blood pressure. Vysoký krevní tlak. Too much salt in the diet. Hodně soli ve stravě. High blood cholesterol. Vysoký cholesterol v krvi. But if you do the first 5, you're not apt to have high blood pressure or high cholesterol. Ale pokud se držíte a vlastně vyvarujete se těch prvních 5 faktorů, neměli byste mít vysoký krevní tlak a vysoký cholesterol. But now what's the Heart Association going to do about that meat problem? Ale co teď ta Světová kardiologická asociace udělá ohledně toho problému jezení masa? Here's how they're saying it. Takhle to říkají. Don't get more than 5 to 6% of your calories as saturated fat. Neměli byste mít ve vaší stravě nebo dietě více než 6% kalorií, které pocházejí z nasycených tuků. Don't tell anybody, secret. Nikomu to neříkejte, to je teď tajemství. That means vegetarian diet. To vlastně ale znamená vegetariánskou dietu. Only they haven't said anything about vegetarian diet. They haven't talked about meat. Akorát, že oni neříkají vlastně nic o vegetariánské stravě a nemluví o mase. But you need to know where the saturated fat is coming from. Ale potřebujete vědět, odkud ty nasycené tuky pocházejí. So I've got a little chart here, so you'll remember this. Mám pro vás takovou tabulku, jsem si pro vás připravil, abyste si to pamatovali. The red at the bottom, the red color means saturated fat. To červené pole je všechno nasycený tuk. Now, the longest line on red is coconut oil. Takže nejdelší linie toho červeného pole má vlastně kokosový olej. V kokosovém oleji je nejvíce nasyceného tuku. But you don't grow coconuts here. Ale tady nepěstujeme kokosové ořechy. So I'm not worried about the coconut here. Takže si nedělám starosti ohledně kokosového oleje tady v České republice. But if you were on an island where they only had coconut oil for the oil to use, that would be bad. Ale kdybyste byli na ostrově, kde mají vlastně k používání pouze kokosový olej, tak by to bylo špatné. But what is just above coconut? Takže o co tady jde u kokosového oleje? What is it? What is it just above coconut? Takže o co tady jde u kokosového oleje? Čeká nějakou odpověď. Butter. Aha. Butter fat.
Takže a další potom za kokosovým olejem je vlastně máslo, které má nejvíce nasycených tuků. The Heart Association says don't eat butter. Ta kardiologická asociace říká nejeste máslo. But milk has butter fat in it. Ale mléko má ten tuk v sobě, který je stejný jako v másle. So if you use milk, it should be non-fat milk or not more than 1% fat. Takže pokud používáte mléko, mělo by to být netučné mléko, odtučnělé, nebo maximálně, aby mělo 1% tuku. And then what about cheese? A co takhle sýr? That's butter fat. Tam je taky stejný tuk jako v másle. So now we're talking about pizza. Takže teď mluvíme o pizze například. You gotta make pizza a different way. Musíte udělat pizzu jiným způsobem. You can make it out of cashew. Můžete na tu pizzu použít sýr, který vyrobíte z cashew. Okay. I'll have to tell you about a man who came to my office. Musím vám říct o jednom muži, který přišel do mé kanceláře. He had high cholesterol and high triglyceride. Měl vysoký cholesterol a vysoké triglyceridy. He wasn't much overweight. Neměl moc nadváhu. He was not eating a lot of meat. Nejedl moc masa. It took a long time to find the right question to see what his problem was. Trvalo dlouho a musel jsem použít hodně otázek, abych přišel na to, co je vlastně za problém u něho. I finally got the right question. Konečně jsem našel tu správnou otázku. Do you like ice cream? Máte rád zmrzlinu? Yes, I like ice cream. Ano, mám rád zmrzlinu. So once a week, maybe for dessert, you have some ice cream. Takže možná jednou za týden, jako zákusek, nebo prostě po jídle si dáte zmrzlinu? No, it's not quite like that. Ne tak úplně. Well, how is it? Tak jak to teda je? I eat ice cream before I go to bed at night. Já jím zmrzlinu, než jdu spát večer. How much ice cream? Kolik zmrzlinu? Well, the bowl isn't big enough. I went out to the kitchen and got mixing bowls. Že miska, taková klasická kompotová miska, není dost velká, takže on si bere místu třeba na těsto nebo na So how many scoops of ice cream do you put in it? Takže kolik těch kopečků zmrzliny do toho dáte? Well, I would mash it up so my wife would not know. A já to rozmíchám, aby moje žena to nepoznala, kolik je to kopečků. But you know. Ale vy víte. How many scoops was it? Kolik kopečků to bylo? Three scoops. Big scoops. 3 velké kopečky. But he said, then I put frozen strawberries, sliced strawberries with sugar, I put it on top. Ale pak na to dám ještě mražené jahody s cukrem. But it's not sweet enough. Ale pořád to není dost sladké. So I whip sugar into it. Takže do toho ještě zamíchám cukr. Then I put whipped cream on top. Pak navrch dám šlehačku. But whipped cream is not sweet. Ale ta šlehačka není sladká. So I whip sugar into the whipped cream. Takže ještě zamíchám cukr do té šlehačky. I said, how long have you been doing this? A jak dlouho už to děláte? Ptala jsem se. Every night the last 6 months. Každou noc, každý večer, poslední 6 měsíců. No wonder his cholesterol and triglycerides were high. Takže není divu, že jeho cholesterol a triglyceridy byly vysoké. It took a long time to get it down. A trvalo hodně dlouho je snížit. Now there's another saturated fat food that I don't have on the chart. Je tady ještě další nasycený tuk, který nemám v té tabulce. Chocolate. Chocolate? Milk. Jo, mléčná čokoláda. Chocolate is high in saturated fat. Čokoláda má velmi vysoké procento nasycených tuků. Okay, now above the butter is what? Nad máslem is palm oil. Palm oil. Palmový olej. They grow it in Malaysia. Pěstují ho v Malajsii. They ship it to Czech Republic. A dováží ho do České republiky. You go in the grocery store and look at the label, and you'll see palm oil in a lot of things. Když půjdete do obchodu s potravinami a podíváte se na ty štítky, zjistíte, že palmový tuk je ve spoustě potravin. It's not a good oil. Není to dobrý olej. But the next one above that is další nad tím je vepřové sádlo. Pig's fat. Pig's fat. Jo, sádlo z prasat. Yeah, and you might as well add beef to it too. A můžeme k tomu přidat taky hovězí.
This has a lot of saturated fat. Toto má hodně nasyceného tuku. Above that is cottonseed oil. Nad tím je bavlníkový olej. You don't have it here, we grow it in the US. Tady ho asi nemáte, ale my ho pěstujeme ve Spojených státech. And we have to educate people not to use it. Takže musíme poučovat lidi, aby to nepoužívali. Now above that one is peanut oil. A nad tím je arašidový olej. The Chinese like to cook with peanut oil. Číňané velmi rádi používají arašidový olej při vaření. It's a good oil. Je to dobrý olej. It's okay. Je to v pořádku. So everything of peanut oil and above is okay because saturated fat is lower. Takže všechno vlastně od arašidového oleje nahoru je v pořádku, protože to procento nasycených tuků je nízké. So all you have to know about on saturated fat is cut down on the meat fat, dairy fat and chocolate. Takže všechno, co potřebujete vědět o nasycených tucích, je snížit tuky, které jsou v mase, v mléčných výrobcích a čokoládu. How do they sell those candy bars with so much saturated fat? Jak to, že prodávají tu čokoládu s takovým procentem nasyceného tuku? They say per serving is not very much. Oni říkají, no na tu jednu dávku toho zase není tolik. How much is one serving of the candy bar? Ale kolik je jedna dávka z té čokolády? 1/7. 1/7. So it would take a whole week. 1/7 every day. 1/7, takže by trvalo vlastně celý týden vám sníst tu čokoládu. Who takes a week to eat the candy bar? Kdo jí čokoládu týden? They say there's not much saturated fat if you eat only 1/7 of it every day. Protože oni říkají, že tam toho nasyceného tuku není moc, pokud jíte jenom jeden kousíček za týden. But most people, when they buy a candy bar, they eat it up right away. Ale většina lidí, když si koupí čokoládu, tak ji sní na posazení, že? Now, if I didn't know any, well, I got to tell you what these other lines are. The yellow line. Tak řeknu vám ještě, co jsou tady ty další barvy, ta žlutá například. The yellow line is oleic acid. Ta žlutá barva představuje olejovou kyselinu. That's omega 9. Je to omega 9 kyselina. 9 carbons in a row. Then a double bond, so it's 9 omega 9. 9 uhlíků v řadě, takže je to omega 9 mastná kyselina. Okay. We used to think that neither raised blood cholesterol nor lowered it. Now we know it lowers it. My jsme si mysleli dříve, že to tady ta kyselina, že zvyšuje cholesterol, ale teď víme, že ho snižuje. So the yellow line foods are okay. Takže ty potraviny nebo ty oleje, které mají hodně té žluté barvy, ty jsou v pořádku. Olive oil has it. Olivový olej to má. The main food that's so good that has it is avocado. Hlavní potravina, která tuto kyselinu má, je avokado. Avocado is a good food, the right kind of fat. Avokádo je skvělá potravina se správným tukem, s dobrým, s prospěšným tukem. Now you need to know what the blue and green lines are. Teď potřebujete ještě taky vědět nebo zjistit, co je ta modrá a zelená barva. These are essential fatty acids. To jsou mastné kyseliny, ale essential. Aha, to jsou esenciální mastné kyseliny. You have to have it to live. Ty nutně potřebujete k životu, abyste mohli žít. And your body can't make these fatty acids. A vaše tělo si je nedokáže vyrobit. So you have to get in your diet. Takže je musíte získat ze stravy. Now the blue line is omega 6 carbons in a row, double bond. Ta modrá barva představuje omega 6 mastnou kyselinu, to znamená, tam je 6 uhlíků v řadě. That's linoleic acid. To je linolová kyselina. It's so good at lowering blood cholesterol. Nebo významně přispívá ke snižování cholesterolu. That they recommend 10% of your calories come from that. Takže doporučuji, aby 10% vašeho příjmu kalorií pocházel právě tady z této linolové kyseliny. But it's easily obtained. You can see almost all the plant oils have blue, a lot of blue in them. A je snadné ji získat, protože jak vidíte, skoro všechny ty oleje ji obsahují. Now the blue one, the green one. Takže teďka ta zelená barva. That's alpha-linolenic acid. To je alfa-linoleová kyselina. That's omega 3.
To je omega-3 mastná kyselina. 3 carbons in a row. 3 uhlíky So it's omega-3. v řadě. Okay. A pak je dvojitá vazba. Okay. Proto jsou nenasycené, ano. Tak to už je zase pro ty, kdo trošku více rozumí chemii. Now this does a much better job at lowering your cholesterol than anything else. Takže tady toto vám mnohem lépe snižuje cholesterol než cokoliv jiného. And you don't need very much of it. A nepotřebujete toho moc. The problem is it's not in many foods. Problém je, že to není v tolika potravinách. There's one food that has a lot of it. Je jedna potravina, která toho má hodně. What is that green line? The long green line. What food is it? Lněný olej, flaxseed oil. Flaxseed oil. So every morning for breakfast you take a tablespoon of flaxseed and put it on your cereal. Takže každé ráno si naberete plnou lžíci toho lněného semínka a nasypete si to na své cereálie. It has so much fiber around it, you don't get any of the oil. It goes right through you. Je tam tolik vlákniny, že jakoby z toho nezískáte za tolik toho oleje a vlastně to projde tím zažívacím traktem. So you have to grind up the flaxseed before you put it on your cereal. Takže to je v případě, že si tam nasypete celé to semínko. Takže abyste z toho měli větší užitek, musíte ho nejdříve pomít. Now there's another food that's similar, does a good job, is chia seed. Další potravina, která působí velmi dobře, je chia semínko. Okay. But the main reason I gave you this chart is so you know where the saturated fat is from. Ale hlavní důvod, proč jsem vám dal tady tuhle tabulku, abyste věděli, kde jsou ty nasycené tuky. That's the meat fat. A to je hlavně ten tuk z mléka, z mléka, the pizza, cheese, ano, se syrem. And chocolate. A čokoláda. You got to do something about those. Musíte s tím něco udělat. Now, if I didn't know anything about oils, I would pick number 1. Kdybych nevěděl nic o olejích, zvolil bych si hned ten první, řepkový olej. Canada oil, canola, rapeseed oil. You grow a lot of it. Řepkový olej. My toho pěstujeme tady hodně. It's a good oil. To je dobrý olej. No problems with that. Takže žádné problémy s tím. And look, it has 11% green there, 11% alpha-linolenic acid. Má 11% kyseliny alfa-linolenové. But I can tell you how other oils are good too. Ale řeknu vám, že jak ty jiné oleje jsou také dobré. Corn oil is a good oil. Například kukuřičný olej je dobrý olej. Because it has lots of plant sterols in it. Má spoustu rostlinných sterolů. Sterols compete with cholesterol for absorption. A tady tyhle látky právě bojují s cholesterolem o to, čeho se více vstřebá, že? Takže nedovolují cholesterol až tak, aby se vstřebával. The more plant sterols, less cholesterol from animal products will be absorbed. Čím více máme těch rostlinných sterolů, tím méně cholesterolu. Okay. It has stigmasterol. Stigmasterol. Yeah, and beta-cytosterol, those are plant sterols. Takže to je těch rostlinných sterolů je hodně. Now the ratio of one fatty acid to the other is very important too. Ten poměr mezi těmi mastnými kyselinami je taky velmi důležitý. The one that has the best ratio is soy oil. Jeden z olejů, který má nejlepší poměr, je sojový olej. So soy oil is good. Takže sojový olej je dobrý. But if I didn't know anything about oils, I'll pick number 1. Kdybych ale nevěděl nic o oleji, zvolil bych si ten číslo 1, ten řepkový olej. Any question about this? Nějaké otázky ohledně tady těch tuků? Okay. Yeah. Když se zahřejí, I can't quite hear you. Když se zahřejí, tak to je asi trošku jinak. She thinks that those results you get from raw oil, and when you warm them up or heat them up, what happens? Okay. Heating it up doesn't hydrogenate. It doesn't hydrogenate. Že to jakože So that's no matter. In your case, you do not hydrogenate. Že jakoby to nemá význam, že to neskazí ty. You have to have a catalyst like nickel to hydrogenate it.
And you don't do that in your kitchen. Že to byste museli mít nějaké velké katalyzátory jako pro tu reakci, nebo tak, aby se... Catalyst. Yeah. The temperature isn't going to bother at all unless you get to the smoking point. Takže ta teplota by to neměla tak ovlivnit, pokud už to není jakoby, že dojdete až do bodu, že se z toho kouří. If you get to the smoking point, you can turn it into some carcinogenic agents. Jakmile už je to v takovém bodě, že se z toho kouří, tak vlastně se z toho stávají karcinogenní látky. Using oil over and over again, like deep fried food, there's more carcinogenic potential. So which one is the best for frying? For frying? Oh, you don't get where you smoke. It doesn't smoke. In your kitchen, I don't think you fry and have it smoke. No, but what do you do? So they're all pretty good. When you prepare fries, is it good to use? The more polyunsaturated, more double bonds, the worse it would be. And the ones we say are good have double bonds. No, že čím je tam více těch dvojitých vazeb, čím je to více nasycené, jo? Nenasycené, tak tím je to horší. So we aren't really worried about it in the kitchen, but we don't like deep fried food using the same oil over and over again. A určitě nechceme při tom smažení v kuchyni používat ten olej znova a znova jako opakovaně dokola. Okay. Now back to the cholesterol thing. Takže zpátky k cholesterolu. Total cholesterol is made up of 3 kinds of cholesterol. Total cholesterol is made up of 3 kinds of cholesterol. Ano, ta celková hladina cholesterolu vlastně se skládá ze 3 cholesterolů. HDL cholesterol is the good one. LDL cholesterol je ten, HDL cholesterol je ten dobrý. You want a high level. Toho chcete mít větší hladiny. If it's low, you exercise. Pokud je to nízké, cvičíte. Málo cvičíte. We used to think this was very bad to have a low HDL, but now we don't think it's important at all. Když jsme si mysleli, že je špatné, když máme nízké hladiny, a teď we just forget about HDL. My vlastně jakoby na ten HDL cholesterol nebereme zřetel. But you ought to know what the second one is: LDL cholesterol, low density lipoprotein cholesterol. That's the bad one. Ale potřebujete vědět o tom druhém cholesterolu, to je LDL cholesterol a to je ten špatný cholesterol. That's the main risk factor for men for heart attacks. To je největší rizikový faktor pro muže, pro kardiovaskulární choroby, pro infarkt. That means they're eating too many steaks. To znamená, že jí moc steaků, too much saturated fat. Moc nasycených kyselin, nasyceného tuku. The risk factor for women is different. Rizikový faktor pro ženy je jiný. It's triglycerides. To jsou triglyceridy. Too high a triglyceride. Vysoká hladina triglyceridů. That means they're getting a little fat, lack of exercise. Takže přibírají na váze, nemají dostatečný pohyb. Okay. Now, the third one is very low density lipoprotein cholesterol. Ten třetí je velmi nízké denzity cholesterol. S nízkou hustotou. S nízkou hustotou, no s nízkou hustotou. We don't measure it anymore. We used to. Kdysi jsme ho měřili nebo vyšetřovali, teď už to neděláme. But we can tell from the triglyceride level how much is in there. Ale vlastně podle hladiny triglyceridů dokážeme říct i kolik je tam tady tohohle cholesterolu. We take our triglyceride level and divide by 5. Tu hladinu triglyceridů rozdělíme nebo vydělíme 5. That tells us how much cholesterol is in the very low density lipoprotein. A to nám právě řekne, kolik toho kolik je cholesterolu v těch částicích s velmi nízkou hustotou. Ano, kolik je cholesterolu v částicích s velmi nízkou hustotou. All right. Now, triglyceride is extremely important. Takže triglyceridy jsou velmi důležité. That's the expensive word for fat in the blood. To je takové slovo pro to, že je někdo tlustý. Now, you've all probably had your blood tested in the last year or two. You probably had a blood test. Pravděpodobně jste měli vlastně nějaké vyšetření krve taky.
You should go back and look at it. Měli byste jít zpátky, podívat se na ty výsledky. See what your triglyceride is. A podívat se, jakou máte hladinu těch triglyceridů. The top for normal is 1.7 millimoles per liter. Horní hladina nebo horní, kolik byste měli mít maximálně, horní hladina je 1.7 millimol. But if you're at normal at 1.7, ale pokud you mean weight, normal? That's normal. Aha. Tak jestli máte hladinu 1,7, to ještě normální. But that tells you what kind of LDL particles you have. Ale to vám říká, jako kolik těch LDL částic máte. So if you're the high normal, 90% of the LDL particles are the small dense type, which increases heart attack risk 7 times. Takže pokud jste na té horní hranici, těch 1,7, tak vlastně 90% z toho cholesterolu jsou ty z toho LDL cholesterolu. Jsou částice s nižší hustotou. Ano, jsou ty částice s nižší hustotou, které právě vedou k infarktu a k těm kardiovaskulárním problémům. Now if your triglyceride is low, 0.6 to 0.8. Pokud ty vaše triglyceridy jsou nízké, 0,6, 0,8, then LDL particles, 90% are the light buoyant type, which only doubles the risk of a heart attack, not 7-fold. So it's better. Takže nemáte těch LDL částic tolik, takže vám vlastně jen dvojnásobně zvyšují riziko těch kardiovaskulárních chorob oproti té předchozí situaci, kdy máte riziko zvýšené 7krát. Now I'm probably telling you too much here. Už vám asi toho říkám hodně. Not 1 out of 100 doctors here knows about this. Ani jeden ze 100 doktorů vlastně tady toto neví. But the LDL particle size we used to measure, we don't measure anymore. A my jsme kdysi tady ty částice toho cholesterolu měřili, ale už to neděláme. But from the triglyceride, we can tell what kind it is. Ale podle těch triglyceridů a té hladiny těch triglyceridů jsme schopni říct, kolik toho je. So you need to look at the triglyceride and the LDL cholesterol. Takže potřebujete se dívat na ty triglyceridy a LDL cholesterol. Any questions? Nějaké otázky o tady tomhle tématu? So there's 2 factors in the cholesterol you need to look at. Triglyceride and LDL. Ano, takže jde o tady tyhle 2 faktory, co se týká cholesterolu. Triglyceridy a LDL cholesterol. But now remember. A teď pamatujte si, nebo co si máte pamatovat? With proper lifestyle. Se správným životním stylem. You lower the risk of heart disease 80%. Snížíte riziko kardiovaskulárních chorob o 80%. No medicine can do that good. Žádné léky tohle nedokážou. You can do it without a doctor. Můžete to zvládnout bez doktora, bez lékaře. Exercise every day. Každý den cvičte. Don't smoke. Nekuřte. Don't drink alcohol. Nepijte alkohol. Keep your weight down. Udržujte si normální váhu. Don't eat that meat. Be vegetarian. Nejeste maso, staňte se vegetariány. Now I've got to tell you something really exciting. A teď vám musím říct něco opravdu vzrušujícího. The US government in the year 2015 americká vláda v roce 2015 announced that the vegetarian diet is an optimum diet. Oznámila nebo prohlásila, že vegetariánská strava je naprosto optimální strava. Now, it's interesting that none of these doctors who recommended the government say that are vegetarians. Zajímavé je, že žádný z těch doktorů, kteří říkají, co ta vláda doporučuje, nejsou vegetariáni. But it's so important to let the people know. Ale je to velmi důležité poučit lidi, dát jim to na vědomí. Why is that important? Proč je to důležité? Because vegetarians are living so much longer. Protože vegetariáni žijí o mnoho déle. At my university, na mé univerzitě, they did a study of California. Udělali studii v Kalifornii. They take all the men in California. Vlastně použili všechny muže v Kalifornii. 19 out of 100 will live to be 85 or older. 19 ze 100 bude žít 80 let nebo více. But the vegetarian men they looked at, 48 of them out of 100 will live to be 85.
Ale co se týká vegetariánů nebo skupiny vegetariánů, tak tam 45 z nich žije 85 let nebo déle. Now the women live longer than the men. Ženy žijí déle než muži. That's been studied well. To už bylo dost dobře prokázáno ve studiích. Nobody knows the reason yet why. Nikdo přesně neví ten důvod proč. More boys are born, but they die faster than the women. Narodí se více chlapců, ale dříve zemřou než ty ženy. But in California, 39 out of 100 women live to be 85 or older. A v Kalifornii 39 žen ze 100 žije nebo se dožije věku 85 a více. But for the vegetarian women, ale když to jsou ženy vegetariánky, 60 out of 100 live to be 85 or older. Tak 60 žen ze 100 se dožije 85 let a výše. That's a big difference. To je obrovský rozdíl. And the scientific evidence was so strong they had to announce it to everybody. A ty vědecké důkazy byly tak silné, že to museli všem oznámit. Why do they live longer? Proč žijí dále? Have only half as much heart disease. Mají jenom polovinu kardiovaskulárních chorob. Only half as much stroke. Jenom polovinu výskytu mrtvice. Only half as much cancer. Jenom polovinu rakoviny. So they have less disease. And so the scientific evidence was so strong that they had to announce to all the US, vegetarian diet is a good diet. Takže jsou na tom mnohem lépe, co se týká všech chorob a ty vědecké výzkumy byly tak silné, že museli oznámit v celých státech, že vegetariánská strava je naprosto dostatečná. So we have good evidence from vegetarian diet you live longer. Takže máme dostatečné důkazy z toho, že na vegetariánské stravě žijete déle. We have good evidence avoiding the 7 risk factors you don't get the major cause of death, heart attack and stroke. Máme velmi dobré důkazy pro to, abychom se vyhli těm 7 rizikovým faktorům, které způsobují kardiovaskulární choroby, infarkty, mrtvice. In fact, diabetes, type 2 diabetes is 88% less if you live out those factors. Pokud se vyhnete těm 7 rizikovým faktorům, snížíte výskyt diabetu, cukrovky druhého typu o 88%. We have good evidence that exercise lengthens your lifespan. Máme výborné důkazy, že cvičení a pohyb prodlužuje délku života. Now I want to give you some bad news. Ale chci vám říct špatnou zprávu. I hate to tell you this. Nerad vám to říkám. But if you over-exercise, you die just as soon as the people who never exercise. Pokud to s cvičením přeženete, zemřete stejně rychle jako lidé, kteří necvičí. That's hard to believe, but it's true. Těžko se tomu věří, ale je to tak. They're trying to find out how much difference there is, how much can you exercise. Takže snaží se přijít na to, kolik byste měli nebo jak moc byste měli cvičit. If you walk more than 10 kilometers a day, you will die just as soon as a person who doesn't exercise at all. Pokud chodíte každý den 10 kilometrů, zemřete stejně brzo jako člověk, který necvičí. Now, if you will run more than 5 kilometers a day, pokud budete běhat více než 5 kilometrů denně, you will die just as soon as the people who don't exercise. Zemřete stejně brzy jako lidé, kteří vůbec necvičí. You have 2 people, lean people, normal weight. Když máte 2 lidi s normální váhou, the one exercises, the other doesn't. Jeden cvičí, druhý ne. The one who exercises has only half the risk of dying compared to the one. Ten, který cvičí, má pouze poloviční šanci, že zemře ve srovnání s tím, který necvičí. The only advantage of being lean is if you exercise. Takže jediný klad nebo jediný benefit toho, že jste štíhlí, je, pokud cvičíte. Otherwise, there's no advantage for being lean. Jinak vám to, že jste štíhlí, moc nepomůže. Okay. Any questions you have? Máte nějaké otázky? Yes. Mě by zajímalo při těch výzkumech, jak se porovnávají ti vegetariáni a vegetariáni jako nakonec se bere ohled na to, že v podstatě ti vegetariáni jako celkově ten životní styl jako zamýšlou tomu, aby žili déle. Když to je ten druhý vzorek, jestli je poměrný k tomu, že jsou taky lidé jako masožravci, kteří cvičí a jo, že to může být docela matoucí ten vzorek těch vegetariánů jako poměru těm vegetariánům jako nejen z hlediska toho masa.
There's two kinds of vegetarians. There's more than two, but two I'll talk about. Že jsou dva druhy vegetariánů. There's vegetarians for health reasons. Jsou vegetariáni ze zdravotních důvodů. There's vegetarians because they don't want to kill animals. Environmental reasons. Pak jsou vegetariáni, kteří nechcou zabíjet zvířata, takže vlastně jsou vegetariáni z důvodu životního prostředí. The vegetarians who are vegetarian for health reasons get a lot more vitamin C. Ti, kteří jsou vegetariány ze zdravotních důvodů, získávají více vitaminu C ve stravě. And they get lots more fiber in their diet. A mají také mnohem více vlákniny v dietě. So they have quite an advantage. Takže mají dost velkou výhodu. We have another group they call vegetarians, but they eat fish. Otherwise, they're vegetarian. Pak máme ještě další skupinu vegetariánů, která konzumuje ryby, ale říkají se vegetariáni. Their life expectancy is pretty good. I jejich délka života je docela dobrá. But we do have a problem with the fish. Ale máme problém s rybama. It causes as much intestinal cancer as red meat does. Ryby způsobují úplně stejné množství rakoviny střeva jako červené maso, to znamená hovězí. Now there's the long chain, what do you call it? Long chain polyunsaturated fats. Je dlouhý řetězec polynasycených tuků. EPA has 20 carbons in a row, not just 18. Takže mají 28 nebo kolik těch uhlíků v řadě. Has 5 double bonds. A mají 5 dvojitých vazeb. So it's called ICOSA, 20 carbon. ICOSA penta 5, what in noise? 5 double bonds. 20 carbon. 5, jo, pak dvojitá vazba a now, this is important. Vzorec. This in DHA with 22 carbons in a row. DHA has 22 carbons. První byla EPA, kyselina, a druhá je DHA. Aha, takže tak první byla EPA, kyselina, teďka to je zase DHA, kyselina. Jako, no, pokud nejste chemii zběhli, tak... Ta enová kyselina, to znamená, že má asi 11 uhlíka a do deka. No. Prostě 12 uhlíků a nenasycené vazby. Je to takové už speciální kyseliny. Chemické názvy. Důležité je, že je tam 5 dvojných vazeb, jakože nenasycených. But these are important for the development of the child, retina and brain. Takže tyto kyseliny jsou důležité u dětí pro vývoj sítnice a mozku. So the people promoting fish said you have to have fish at least once a day. Takže lidé, kteří doporučují ryby, říkají, že měli byste mít ryby at least once a day, každý den, jednou denně. Dr. Gary Fraser at our university. Takže doktor Gary Fraser v její univerzitě got 6 or 8 girls who were vegans, didn't use any milk, eggs or fish. Měl 6 dívek, které byly na čistě rostlinné stravě, byly veganky, nejedly ani žádné ryby. Takes a big needle. Vezme velkou jehlu. Pokes it into their buttocks. Zapíchne jim do zadku. It takes out a fat globule. A vysaje ten tuk. Analyzes it. A zkoumá v laboratoři. They had more EPA than the general population who uses fish. A oni, ty vlastně veganky, které žádné ryby nejedí, mají více tady té speciální kyseliny, která je nutná pro vývoj toho mozku a sítnice. Mají toho více než ti, kteří jedí ty ryby. We don't know where it's coming from. Nevíme, kde se to bere. Because your body can't make very much of that. Protože tělo zjevně toho nedokáže moc vyrobit. But yet these vegans had it. Přesto tyhle veganky to měly. Okay. Now you should all know all about nutrition. I'm going to give you a one-sentence university course in nutrition. Měli byste vědět vlastně všechno o výživě a dám vám takové shrnutí výživového kurzu v jedné větě. Everything you need to know about nutrition in one sentence. Ano, všechno, co potřebujete vědět o výživě v jedné jediné větě. Eat at the proper times. Jeste ve správnou dobu, ve správný čas. No snacking. Žádné popojídání mezi jídly. Just at meal time. Jen v dobu jídla jeste. Okay. Eat a variety, not a large variety of one meal, you get too fat. Konzumujte pestrou stravu.
But over a week's time, have a variety of foods. Ano, a během toho týdne konzumujte pestrou stravu, mějte různé druhy ovoce, zeleniny a různé stravy. Eat at the proper time a variety of natural, non-processed food. Takže jeste ve správný čas a pestrou stravu, ale přirozenou stravu, ne zpracovanou stravu. In quantities for ideal weight. A snažte se udržovat normální hmotnost. That's all you need to know. To je všechno, co potřebujete vědět. Everything else we say about nutrition just explains why that sentence is true. Všechno ostatní ohledně výživy vlastně jen potvrzuje a vysvětluje, proč tady toto je pravda. That's my contribution to nutrition. Takže tohle je můj příspěvek k výživě. Okay, any more questions you have? Máte ještě nějaké další dotazy? Yeah. Já jsem se chtěl zeptat, co říká na dělenou stravu. I don't hear you very much. What's your opinion on separated food? That you don't combine different types of food? We have three major kinds of products in food. We have protein, fat, and carbohydrate. Takže máme 3 hlavní složky v jídle, bílkoviny, cukry a tuky. You need more carbohydrates than protein and fat combined. Potřebujete více těch uhlohydrátů nebo těch cukrů, než tuku a proteinu bílkovin dohromady. People all concerned about vegetarians, do they get enough protein? People si vždycky dělají starosti, že vegetariáni nemají dostatek proteinu nebo bílkovin. The amount of recommended protein now is the same as when I started medical school. There's no change. Doporučené množství bílkovin, které bychom měli zkonzumovat, je stále stejné. Dneska stejné, tak jako když jsem začínal medicínu studovat. If you eat enough to maintain ideal body weight, pokud jíte dostatečně na to, abyste si udrželi správnou váhu, správnou hmotnost, you can't help but get enough protein. You will get naturally enough protein. Tak přirozeně budete mít dostatek bílkovin ve stravě. Now in the United States, 1 out of 7 people has chronic kidney disease. Ve Spojených státech 1 ze 7 lidí má chronické poškození ledvin. The coaches, the sports coaches, jo, zvláště trenéři ve sportu, want you to get big muscle. Chtějí mít velké svaly. Eat this protein. Takže doporučují jeste bílkoviny. And they don't know anything about your kidneys. Ale oni neví nic o ledvinách. The kidney specialists say if we had less protein early in life, we would cut our risk of dying from kidney disease by 1/3. Odborníci na ledviny říkají, že kdybychom konzumovali méně bílkovin v dětství, snížili bychom kardiovaskulární onemocnění ledvin. Ano, snížili bychom výskyt onemocnění ledvin o 1/3. By 1/3? Yes. Jo, o 1/3. Yeah. So the problem is getting too much protein, not getting too little. Takže problém je, že spíše získáváme ze stravy příliš mnoho bílkovin, než že bychom měli málo nedostatek. There are a lot of older people in nursing homes who are getting too little because they're not eating enough at all. They're skinny. Je spousta starších lidí v domovech důchodců, kteří jsou malí nebo se zmenšují, ale to je proto, že celkově jí velmi málo. Protein, there's two. Protein is not a problem. Most people think there is on a vegetarian diet. It's not a problem. Takže bílkoviny nejsou problém. Většina lidí si myslí, že to může být problém u vegetariánské stravy, ale není to problém. People don't realize meat is a deficient food. Lidé si neuvědomují, že maso je nedostatečná potravina. There's no carbohydrate in meat. Nejsou v tom žádné cukry. There's no fiber in any animal product. A vlastně v žádné živočišné potravě není vláknina. We need more fiber in our diet. Potřebujeme v naší stravě více vlákniny. We're getting about 15 grams a day in the US. Takže ve Spojených státech běžně zkonzumujeme asi 15 gramů za den. We should get at least twice that amount. A měli bychom zkonzumovat minimálně 2krát tolik. To get more is you have to decrease the ones that don't have any
Takže abychom mohli sníst více vlákniny, musíme eliminovat potraviny, které žádnou vlákninu neobsahují. Meat, milk and eggs have no fiber. Maso, mléko a vajíčka neobsahují žádnou vlákninu. Beans have the most. Fazole mají spoustu vlákniny. Of all the fruits, avocado has more fiber than any other fruit. Z ovoce avokádo má nejvíce vlákniny vlastně ze všech druhů ovoce. Okay. So there's no recommendation how much fat you ought to have, except saturated fat you gotta lower. Takže není úplně doporučení, kolik tuku bychom měli zkonzumovat, kromě toho, že bychom měli co nejméně používat nasycené tuky. There's two kinds of carbohydrate. Jsou dva druhy cukru. Complex carbohydrate that has the fiber with it. Jsou složité cukry, které obsahují tu vlákninu. Or sugar. A nebo pak přímo cukr. We want to cut down on sugar. A my se chceme zbavit cukru nebo. We now learn that sugar increases the risk of heart attacks. Teď víme, že i cukr zvyšuje riziko infarktu. So the recommendation by the heart people on sugar is no more than 100 calories a day for women, 150 for men. Takže doporučení teďka vlastně kardiologů zní, že by lidé neměli mít více než 100 kalorií pro ženy z cukru a muži 150. Now, do we have any total vegetarians here who don't use milk or eggs? Máme zde nějaké úplné vegetariány, kteří nepoužívají ani mléko, ani vajíčka? Well, a few. Okay. There's only one thing that you have, or two things you have to know. You have to take a B12 tablet. Jednu věc byste ale měli vědět, měli byste používat nebo doplňovat vitamin B12. And you have to know to get enough calcium. A měli byste také mít dostatek vápníku. The EPIC Oxford study in London showed that total vegetarians had 37% higher risk of fractures, bone fractures. Takže studie v Londýně ukazuje, že vegetariáni měli 37% větší riziko zlomenin. But if you get 525 milligrams of calcium a day, you have no excess risk of a fracture. Ale pokud máte 525 mg vápníku denně ve stravě, nemáte žádné riziko zlomenin. In Poland, there are two groups of people who show that without any dairy products, you get naturally 250 milligrams of calcium in your diet. V Polsku jsou vegetariáni nebo skupiny, které ukazují, že vlastně bez masa získáte 225 mg kalcia. So one cup of milk would be another 300, that bring you up to 550. Takže jeden šálek mléka vám dodá how much? 550. Takže k tomu 225 stačí ano. aby jsme dosáhli 520. Takže když oni vlastně nejí maso, tak k tomu množství, které získají ze stravy, jim stačí jedna sklenice mléka, aby doplnili jakoby ten denní příjem vápníku. But all the milk substitutes also are fortified with calcium, so you get the same amount as with cow's milk. Ale i když nepijete mléko, tak vlastně všechny ty náhrážky kravského mléka jsou doplňované vápníkem, takže byste měli dostat. We have millions of Americans taking calcium tablets to prevent osteoporosis. V Americe miliony Američanů užívají kalciové tablety nebo tablety s vápníkem, aby předešli osteoporóze. It may increase the risk of heart attacks in women. Ale to může zvýšit riziko srdečního infarktu u žen. We know it does increase the risk of prostate cancer in men. A my víme, že to zvyšuje riziko rakoviny prostaty u mužů. So I advise all men, if they're drinking milk, don't get more than 1 cup. Takže bych chtěl poradit všem mužům, pokud pijete mléko, určitě nepijte více než jeden šálek denně. So here's how you get your calcium without the pills. Takže teďka rada, jak získáte vápník bez tablet. 3 ways. Jsou 3 způsoby. First of all, you cut your salt intake in half. Především snížíte spotřebu soli na polovinu. That controls how much calcium you excrete from your kidneys. Což vlastně
Ovlivňuje to, kolik vápníků vyloučíte ledvinami. If you cut your salt intake in half, it's like taking 900 milligram tablet of calcium. Takže pokud snížíte příjem soli na polovinu, je to stejné, jako kdybyste si vzali 900 mg tabletu vápníku. Second thing you do is check your blood vitamin D level. Další rada je, že si necháte zkontrolovat hladinu vitamínu D v krvi. Does anybody here know what their blood vitamin D level is? Ví někdo z vás, jakou máte hladinu vitamínu D v krvi? But I know you live in the Czech Republic. Ale já vím, že žijete v České republice. I know that 90% of you are deficient of vitamin D. Takže vím, že 90% z vás nemá dostatečné množství vitamínu D. If you have adequate blood levels of vitamin D, you will absorb 2 or 3 times more calcium. Pokud máte adekvátní, přiměřenou hladinu vitamínu D v krvi, jste schopni vstřebat 2x až 3x více vápníků. Okay. A když to beru v tabletce? Myslíte ten vitamin D, jo? If she takes vitamin D in a tablet? Yes. Jo, je to v pořádku. And older people should have it for sure. Jakože všichni lidé by to pro jistotu měli užívat. Because when the sun hits my skin, cholesterol in the skin, když se sluneční paprsky dotknou mé kůže, it has to go to the liver and change it. Musí to projít vlastně až do ledvin a změnit se. Has to go to the kidney and change it again. Pak do další ledviny a do jater a změnit. Makes a hormone that we call vitamin D. A vlastně tvoří se tam hormon, kterému říkáme vitamin D. But at my age, all those 3 organs are working only half speed. Ale v mém věku všechny ty orgány vlastně fungují tak na půl. So I have to take the pill. Takže musím si brát tabletku. Okay. Ještě vitaminka. Aha. Jestli je to pravda. Aha. She says she if you take high dose of vitamin D, you should also take vitamin K. So if it's true or how is it? Well, it's not quite true. Není to úplně pravda. There's no problem with vitamin D as long as you don't go over 10,000 international units a day, and nobody's coming close to that. Takže s vitaminem D není žádný problém, pokud neužíváte více než 10 000 mezinárodních jednotek za den a vlastně nikdo se k tomu ani neblíží, jo, že takové hodnoty nemáme. But the third thing you got to do besides the salt and the vitamin D to get your calcium is to don't count calcium from foods that have a lot of oxalic acid or phytic acid. Takže třetí věc, kterou potřebujeme udělat, abychom měli dostatek vápníků, kromě toho, že potřebujeme snížit příjem soli a mít dostatečný příjem vitamínu D, je, že nemáme spoléhat na listovou zeleninu, která obsahuje hodně foliové šťávelové kyseliny. Listové nebo vtalové? Folik acid je listová zelenina, no? Listová a šťávelová kyselina. For example, spinach. Například špenát. Cabbage. Zelí. Has calcium. Má vápník. But it has oxalic acid. Ale má to je ta šťávelovou kyselinu. The calcium and the oxalic acid makes calcium oxalate, insoluble salt the body can't absorb it. Aha, takže vlastně to kalcium tady s touto kyselinou tvoří nějaké oxalaty nerozpustné, které vlastně to tělo nedokáže využít. So use Chinese cabbage bok choy that doesn't have the oxalic acid. Aha, takže používejte místo toho čínské zelí bok choy, to je název pro to zelí, které právě neobsahuje tuto kyselinu. Now, a few years ago, I was in Bangladesh. Před pár lety jsem byl v Bangladeši. I saw this lady who was pregnant. Viděl jsem těhotnou ženu. She had lost 3 babies already. Která už přišla o 3 děti, ztratila 3 děti. You mean mister? 3 babies, yeah. Jo, jakože potratila 3 děti. And here she was,
anemic, thinking she's going to lose this one. A protože byla anemická, tak si myslela, že přijde jí tady toto dítě. She needed iron. Potřebovala železo. So what did I tell her? Takže co jsem jí řekl? Stop drinking all that tea. Přestaň pít všechen ten čaj, čínský čaj. A cup of tea decreases iron absorption 60%. Jeden šálek čaje snižuje vstřebávání železa o 60%. A cup of coffee 50%. Šálek kávy snižuje vstřebávání železa o 50%. Green tea has the same effect. Yeah, it still does. Yeah. Stejné, zelený čaj to je stejné. So we have a problem with the coffee and the tea drinking. And what about herbal tea? No problem as far as we know. We haven't studied them. Bylinné čaje až tak moc nestudovali, ale že pokud ví, tak by to nemělo způsobovat problém. Okay. Yes, question here. Chtěl bych říkat za sebe hlavně, že je mezi nás. A začínám se učit odolným lidem do řeči. A vstávám z mantelské taková, kdy mám poslední jídlo, s tím osvojím spánku mám. Protože, kdy mám poslední jídlo před spaní. Ano, a kdy jste říkal, že chodíte spát? Mezi 8 a 9 hodin. Aha. He goes to bed between 8 and 9 p.m. So when shall his last meal be? A kdy mám snídaní. And when shall his A s tím osvojím spánku. The latest American advice on when to eat. There's a new idea out there. Takže je tady nový přístup. There are some dietitians recommending you don't eat anything after 2 p.m. in the day. Někteří dietologové doporučují, abyste už nejedli nic po 2 hodině odpoledne. The longer time between that and the next morning's breakfast, the better off you are. Čím delší dobu máte mezi tím posledním jídlem a pak snídaní další den, tím lepší. You call it intermittent fasting. Říká se tomu přerušovaný půst. They're trying to treat some cancer patients with intermittent fasting. Dokonce se snaží léčit některé pacienty s rakovinou pomocí této metody, pomocí přerušovaného půstu. If you have the longer pause between meals, 16 and 18 hours, you lose weight better. Pokud máte delší pauzy mezi jídly, 16 až 18 hodin, lépe hubnete. It helps with sleep. Pomáhá vám to při spánku nebo lepšímu spánku. And the sleep apnea. A pomáhá to pokud máte spánkové apnoe. It helps with the metabolic cycle. Pomáhá to i vlastně při metabolismu. Your sugar isn't going to bounce up and down in your blood so much. Že cukr v krvi vám tak nekolísá. I raise my children. Vychoval jsem své děti on 2 meals a day. Na 2 jídlech denně. Skipping supper. Že vynechávali vlastně večeři. They're doing fine. A daří se jim dobře. It helped them to not eat between meals better than anything else. A vlastně pomohlo jim to i v tom, že nejí mezi jídly mnohem více než cokoliv jiného. When my children were up in the cherry tree picking cherries, když moje děti vyrůstaly a trhali třešně, most kids up there, every other cherry goes into their mouth, and every other cherry into the back. Většina dětí to dělala tak, když trhají třešně, že jedna třešeň jde do pusy a druhá do kapsy nebo do něčeho, do čeho sbírají. My children would never think of eating between meals. They never put one in their mouth. Takže moje děti, jelikož je nikdy ani nenapadlo, že by jedli mezi jídly, tak nedávali ty třešně do pusy. And my son got his first cavity, I think the other day. He's about 73 now. He just got a cavity for the first time. Můj syn, kterému je 73, vlastně teď měl teprve svůj první kas, zubní kas. You see, it's not, we weren't born with toothbrushes in our hands. My jsme se nenarodili se zubním kartáčkem v ruce. But there are people think you need to have brush your teeth every day. Ale lidé si myslí, že si musíte každý den čistit zuby. See, Dr. Steinman came to our dental school.
jeden lékař přišel na naši zubní kliniku nebo školu. He had a little girl. Měl malou holčičku. He wouldn't let her brush her teeth for 2 years. A vlastně 2 roky jí nedovolil myť si zuby. He was trying to prove it's what happens to our brain that makes the difference. A snažil se vlastně dokázat, že to, co dělá nějaký rozdíl mezi tím, jestli si čistíme nebo ne, je vlastně v naší hlavě, v našem mozku. He found eating between meals affects the hypothalamus of the brain. Zjistil, že jezení mezi jídly, popojídání mezi jídly ovlivňuje hypotalamus v mozku. That affects this gland here where we get the A most. to ovlivňuje tady tuto žlázu. That produces a hormone which controls the fluid movement in the teeth. Která vlastně ovlivňuje tvoření těch slin a pohyb zubů a tady to vlastně, jak funguje vlastně naše ústní kytina. If you eat sugar between meals, pokud jíte cukr mezi jídly, it reverses the fluid movement in the tooth. tak ta tekutina, ty sliny v ústech se pohybují opačným směrem. More apt to have cavities. A máme mnohem větší šanci, že dostaneme zubní kas. So not eating between meals is something we used to teach in school. Let's stop teaching it. Takže to, že se nemá jíst mezi jídly, jsme kdysi učívali ve škole, ale že jsme to přestali učit. Yes. A když teda stávám kolem 5. hodiny ráno a mám osobní toho spánku a slibím mi snídaní. He sleeps 8 hours, so when shall he eat breakfast? Eat breakfast early. Jeste snídaní brzy? I eat breakfast 6:30. Doktor Schaffenberg jí snídaní o 6:30. I get up 4 o'clock in the morning. A vstává ve 4 ráno. But it means I go to bed early. Takže to znamená, že musí jít brzy do postele. I think an hour of sleep before midnight is worth 2 hours after midnight. Hodina spánku před půlnocí má hodnotu 2 hodin spánku po půlnoci. Yes. Co si myslí o kozím mléku a medu? What's your opinion on goat's milk and honey? All right, goat's milk. Takže kozí mléko. If you're allergic to cow's milk, you might not be to goat's milk. That has an advantage. If you're allergic to cow's milk, goat's milk, you might not be allergic. Pokud jste alergiční na kravské mléko, tak kozí mléko může být výhodou pro vás, že nespůsobuje problémy. But goat's milk has more fat than cow's milk. Ale kozí mléko má ještě více tuku než kravské mléko. So that's not good either. Takže to taky není moc dobré. Okay. Then the other question was honey. Honey. Honey is just like sugar. Table sugar. Med je jako cukr. Je to forma cukru. When it gets in the intestine, it separates and it's the same as regular sugar. Vlastně, když se dostane do našeho střeva a rozkládá se, výsledek je v podstatě stejný jako u cukru. By the way, you should know the New International Scripture version, International Standards version of the Scriptures. It's not published yet. It's on the Google where you get it. Takže nová mezinárodní verze Bible. They're using the term lifestyle in there. Tak tam dokonce, ale ona ještě ani nevyšla, že to je jenom, jo, ještě to nebylo publikováno. Tak tam dokonce používají ten výraz životní styl. Psalms 119:59. V žalmu 118, 59. verš. It says, I looked at my lifestyle, decided I should follow the right way. Aha, tak tam vlastně se říká, že se dívám na svůj životní styl a jako jestli následuji tu správnou cestu. That's the modern term to use now, lifestyle. Takže to je vlastně moderní termín, který teďka v téhle Bibli používají, životní styl. But I've gone over the major risk factors that we should think about in lifestyle. Takže prošli jsme všechny ty hlavní rizikové faktory, na které bychom měli myslet. Okay. Now question. Slyšela jsem, že další pauzy mezi jídly způsobují vlastně snížení hladiny cukru v krvi, jako nákupu i třeba fyziologickou mez. A potom dochází k tomu, že vlastně se vyplaví naopak strašně velké množství inzulinu
se najme. A vlastně dochází k tomu, že se jako na opatky ukládají a jako ten metabolismus to rozpolí sama. Aha. She heard that if we have long breaks between meals, it causes the glucose in the blood drop below normal. And then when we eat it again, there is a huge amount of insulin that gets into the blood, and that more fat actually restores more fat in our body. That's really, yeah, that's not really quite true. To není úplně pravda. I don't know if you know a girl by the name of Dr. Hannah from Czech Republic. Nevím, jestli znáte doktorku Hanu z České republiky. She got them to let her do a study on diabetics. Ona dělala studii na cukrovku. Hana Kaleová. Ano, jmenuje se Hana Kaleová. And she presented this in Chicago as a world session on diabetes. A vlastně prezentovala to ve Světovém centru pro diabetes v Chicagu. Those patients did better on 2 meals a day, and most people were putting them on 5. Takže ti vlastně pacienti s cukrovkou zvládali tu nemoc a dařilo se jim lépe při 2 jídlech denně, zatímco naprosto většina lékařů jim doporučuje 5 jídel denně. Which we're all surprised at. A vlastně všichni jsme tím byli překvapeni. Yeah. I think as for this question, the difference is between vegetarian food and vegetarian diet and non-vegetarian. When it is non-vegetarian, then the glucose down too low. So the fiber helps to... Yeah, fiber. Yeah. Aha, takže nevím, jestli jste slyšeli nebo rozuměli, takže vlastně to, co způsobuje ten problém s tím, že ta hladina glukozy klesá příliš nízko, je nejspíš v tom, že jde o skupinu lidí, kteří nejsou vegetariáni, protože toto se nestává u vegetariánů, kteří konzumují větší množství vlákniny ve stravě, která vlastně pomáhá udržovat tu hladinu glukozy a pomáhá předcházet těm velkým výkyvům. Now, before the year 1950, před rokem 1950, from the nutrition standpoint, we were in the dark ages. Co se týká pohledu výživových specialistů, tak v té době jsme byli vlastně v době temna. We didn't know anything about nutrition. Vlastně jsme nic nevěděli ohledně výživy. President Roosevelt of our country was elected 4 times to be president. V naší zemi v USA byl prezident Roosevelt 4krát zvolen prezidentem. He died at age 63 from a stroke. Zemřel v 63 letech na mrtvici. His doctor was an ear, nose and throat specialist. Jeho lékař? Ear, nose and throat specialist. His doctor. ENT man. Jo, oral lékař. Byl oral lékař. He didn't take blood pressure often. On moc neměřil krevní tlak. He took it once and the blood pressure was 300 millimeters. A jednou mu naměřili více než 300. His daughter, Roosevelt's daughter, said he wasn't getting good enough advice and wanted a second opinion. A jeho dcera si myslela, že ten lékař není moc dobrý, takže chtěla ještě jakoby konzultaci s někým jiným. So they went to see a young man, 40 years of age, with internal messes. Tak navštívili 40letého lékaře vnitřní medicíny. He says, cut down on your cigarette smoking. A on mu řekl, omezte kouření cigaret. Cut down on the salt. Omezte solení, sůl. But otherwise he didn't know much to say. Ale jinak nevěděl moc, co by mu poradilo. So he died 82 days into his last presidency. Takže zemřel po 82 dnech toho prezidenta. So his vice president Truman became president. Takže jeho viceprezident Truman se stal prezidentem, nastoupil na jeho místo. Roosevelt hadn't told him anything about presidency. Roosevelt mu vlastně ani neřekl nic ohledně toho prezidentského úřadu. He didn't know Roosevelt was developing the atom bomb.
On netušil, že Roosevelt pracoval na atomové bombě, na vývoji atomové bomby. Truman had to decide whether to drop it in Japan or not. Ten Truman se musel rozhodnout, jestli ji shodí na Japonsko nebo ne. He dropped 2 atom bombs. A shodil 2 atomové bomby. Japan surrendered. Japonsko se vzdalo. They didn't know we had only 2 bombs. Oni nevěděli, že máme jako Spojené státy, že mají jenom 2 ty bomby. But he's the one, Truman's the one that set the ball rolling to start a Framingham study. Framingham is a small town in Massachusetts. Aha, takže on vlastně jakoby spustil tu studii v malém městě v Massachusetts, Framingham. This was 1947. To bylo v roce 1947. They examined everybody in town. Vlastně vyšetřili všechny v tom městě. They didn't treat anybody. Nikoho neléčili. They just watched to see who had heart attacks and who had strokes. Jen sledovali, kdo má mrtvici nebo kdo má srdeční infarkt. They discovered cigarette smokers had the most. A zjistili, že kuřáci cigaret měli největší výskyt těchto. Then they discovered those with high blood pressure were at risk. Pak zjistili, že ti, kteří mají vysoký tlak, jsou riziková skupina. It wasn't until 1983 they discovered obesity was a risk factor. Ale až v roce 1983 zjistili, že i obezita je rizikový faktor. But that started the whole thing of studying the vegetarian diet to see if that wouldn't lower. A vlastně tady toto všechno nastartovalo studie, které měly zjistit, zda vegetariánská strava může snížit tato rizika. Now we've done hundreds of studies on the diet and we see the big difference in heart attack rate. Vegetarian diet. Doteď už jsme vlastně udělali spousty studií a vidíme obrovský rozdíl mezi lidmi, kteří jsou na vegetariánské stravě a těmi, kteří konzumují běžnou stravu. Any more questions? Here's one, right? Já bych se chtěl zeptat, jestli nám pan doktor vysvětlil příčiny šedého zákalu a jestli to je léčitelné. If you can explain causes of cataracts in case, and if we can treat it. I had cataracts. Já jsem měl šedý zákal. Everybody 80 years of age or older is going to get cataracts. Každý, komu je 80 a více, dostane šedý zákal. But the treatment is so good. Ale léčba je výborná. You lay down for 15 minutes on the table. 15 minut ležíte na stole. You don't even know anything's happening to your eye. Ani nevíte, že se něco děje s vašima očima. You get up as if nothing happened. You're all done. Pak vstanete, jako by se nic nedělo. They didn't put in good lenses. I could see 20/20 when I got up. Takže mu dali vlastně nějaké velmi dobré čočky a že teďka vlastně vidí perfektně. But everybody over 80 gets these things. Jak se jmenuje výzus nebo 20/20, no. So, older people, if you look at your eye, they can see whether you have cataracts or not. Takže když se podíváte starším lidem do očí, tak vidíte, jestli ten šedý zákal mají nebo ne. And they could have put in a good lens and you don't need glasses. I don't wear glasses anymore. Ale můžou vám dát jako skvělé čočky a nepotřebujete brýle. A vlastně pan doktor taky nenosí už brýle. I used to wear glasses, but no. Dříve nosil brýle, ale už je nenosí. Not even for him. Not even for him. No, they put in a lens with 20/20 vision. No, že má teďka má prostě čočky, že vidí úplně perfektně, nepotřebuje ani na čtení. When my father had his cataracts out, když mému otci odstranili šedý zákal, he had to lay flat in bed for 3 days. Musel ležet v posteli 3 dny po tom zákroku. When I had mine out, když vlastně já jsem měl svůj zákrok, I got right up and walked around, no problem. Tak jsem hned vstal a chodil bez problémů. The advance in medicine has been fantastic. Ten pokrok v medicíně je úžasný. Now the advance in lifestyle is just as fantastic. A pokrok v životním stylu je stejně tak fantastický. If we live right, we are going to get these serious diseases. Pokud žijeme správným životním stylem, nebudeme mít tady tyhle nemoci. Okay, question back here. Jsem se chtěla zeptat na alkohol. Znám matku, která na svůj dítě jde na nějaké party, napije se skleničku, třeba 1 nebo 2
pije vína a za x hodin znova pojí to dítě. A tak jsem se chtěla zeptat, za jak dlouho se ten alkohol dostane z toho mléka pryč, jak dlouho tam je. She also asked about alcohol consumption for the breastfeeding mothers because she knows that breastfeeding mothers will feed her child then drinks alcohol at some party. She should not be drinking alcohol. And how long does it take for the alcohol to get out of the body? Yeah. Alcohol is one of the major causes of breast cancer. Určitě by neměla pít alkohol. Alkohol je jedna z hlavních příčin rakoviny prsu. So, women particularly should not be drinking alcohol. Obzvláště ženy by neměly pít alkohol. Okay. Now, we have some medical problems. Máme nějaké medicínské problémy. We can't tell who has heart disease and who doesn't. Nejsme schopni říct, kdo má kardiovaskulární onemocnění a kdo ne. We can go through special tests, cost $980. Můžeme projít speciálním testem, vyšetřením, které ale stojí $980. Insurance company won't pay for it. Zdravotní pojišťovny to nechcou hradit. Your government won't pay for it. Vláda to nechce hradit. We're just going by cholesterol level. A proto se řídíme jen hladinami cholesterolu. It's not a good way to tell. A to není jakoby dobrý ukazatel. So 93% of the people taking statins, it's not doing them any good. Takže 93% lidí používá ty léky na cholesterol a oni jim neprospívají. So that's a medical problem. We got to figure out how we can tell who has heart disease and who doesn't. Takže to je zdravotní problém. Potřebujeme být schopni zjistit, kdo má kardiovaskulární onemocnění a kdo ne. We have another medical problem. Máme ještě jiný zdravotnický problém. We're having groups of doctors practice together, maybe 20 doctors here practicing together. Míváme skupiny praktikujících lékařů, které pracují společně. One doctor's in charge. Jeden lékař je vždy jakoby to ve vedení té skupiny. He tells all the other doctors you have to see another patient every 10 minutes or we aren't going to make any money. A oni říkají těm lékařům, vy musíte vyšetřit nového pacienta každý 10 minut, jinak si nevyděláme dost peněz. It's not enough time to educate anybody to do anything. Ale 10 minut to nemáte dost času na to, abyste kohokoliv poučili o čemkoliv. We had a committee of 15 people in the US. Měli jsme výbor 15 lidí to decide how low our LDL cholesterol should be. Kteří měli rozhodnout, jak nízká by měla být hladina toho LDL cholesterolu. They wanted to change it from 120 or 130 down to 100. A chtěli to změnit ze 130 nebo 120 mmol na 100. 8 of the 15 men were getting remuneration from a pharmaceutical companies who were making the pills for your cholesterol. A vlastně 8 z těch lékařů dostali jako takové stížnosti nebo napomenutí v dopisech od farmaceutických společností, které právě vyrábějí ty léky na cholesterol. Protože když začnou léčit pacienty, kteří mají až vyšší hladiny, tak vlastně nějaká skupina těch pacientů jim unikne a jejich léky přesně tak. No. We have another medical problem. Máme další medicínský problém. The doctors don't get a solid course in nutrition. Lékaři nemají kurzy, co se týká výživy. You go ask a doctor, what should I eat for breakfast tomorrow? Zeptáte se lékaře, co si mám dát zítra k snídani? He doesn't want to act stupid, he has to give you an answer. Takže nechce vypadat hloupě, tak vám musí dát nějakou odpověď. He says, what did my wife feed me for breakfast? A začne přemýšlet, co mi mamka dávala k snídani. Then he'll tell you to do that. A pak vám řekne, že to máte dělat. He has no scientific basis to tell you anything. He hasn't had a course in it. Oni nemají jakoby vědecký podklad pro nic, oni vlastně neví, co vám mají říct, nemají žádný kurz, žádné vzdělání ohledně výživy. We need to get a good course in the medical school for the doctors. Takže potřebujeme opravdu dobrý kurz pro lékaře na medicíně, aby mohli pak radit pacienty. I went to one of the best medical schools in the country, the US. Navštěvoval jsem jednu z nejlepších škol medicíny. I did learn nutrition there. A taky jsem se nedozvěděl nic o výživě. I had to go to Harvard School of Public Health to get it. Musel jsem jít na harvardskou školu
veřejného zdraví, abych se o výživě dozvěděl a naučil. Okay, thanks everybody for coming tonight. Takže děkuji všem, že jste přišli. There's maybe one more question. V 99 letech. Já myslím, že všichni jsme si to přáli. A pan doktor nám předal rady, jak můžeme na sobě začít pracovat, co ještě se nám nedaří a co můžeme ještě na sobě zlepšovat. A já věřím, že, jak jsem to řekla na začátku, určitě nelitujete toho času, který jste tady strávili. Věřím tomu, že spoustu věcí víme jako lidé. Že máme pít vodu a že máme cvičit. Akorát někdy prostě to naše já nás pořád vede k tomu, že ještě to musíme a ještě ty děti musíme zajistit a ještě. A najednou někdy není už to ještě. Takže opravdu musíme se naučit taky mít se rádi, najít si čas právě i na takovou přednášku, najít si čas i na ten sport, najít si čas i na to, nachystat si to jídlo a nekupovat si ho někde takhle po těch bufetech. A to jsou všechno věci, které opravdu vyžadují čas. Ale zase je to o tom, jestli na nás jako lidé záleží. Jestli máme v sobě tu hodnotu. Jestli se opravdu máme rádi a jestli si uvědomujeme, že to zdraví se nedá koupit. I když vyděláte spoustu peněz, nikdy si to zdraví nekoupíte. A vy ho dostanete opravdu z hůry. A je to ten největší dar, který dostanete, protože když máte zdraví, máte všechno. Máte opravdu všechno, protože se zdravím samozřejmě souvisí to, že pak máte dobrou náladu, máte hezké vztahy, nemáte porušenou psychiku. Prostě všechno je to jeden uzavřený vlastně takový řetězec toho, jak se jako lidé můžeme cítit. Když budeme mít tu zdravotní osvětu, budeme pracovat i na té psychice, i na té stravě, i na tom odpočinku, i na tom spánku. To jsou všechno věci, které strašně zanedbáváme. A já vám přeji, aby se nám to dařilo všem, abychom měli v sobě tu hodnotu a pracovali na tom, abychom se cítili dobře. My takové přednášky děláme každý měsíc a budeme v tom dále pokračovat, pokud zase na podzim nepřijde nějaký covid nebo nějaká vlna, která by nám to přerušila. Takže pokud se vám ta přednáška líbila, měli byste zájem třeba se dovědět tu informaci, že pořádáme nějakou jinou přednášku s nějakým jiným panem doktorem nebo na nějaké jiné téma, tak vzadu tam na tom pultíku je papír. Takže pokud byste chtěli dostat informaci mailem, protože my všem členům, kteří tady kdykoliv nechali tu mailovou adresu, posíláme mail s pozvánkou, s uvedením konkrétního hosta, co tady bude, takže můžete dostat tu informaci. Samozřejmě vyvěšujeme i plakáty po celém městě, takže i tuto informaci můžete dostat. Takže to by bylo z mé strany všechno. A já vám děkuji ještě jednou za pozornost a za to, že jste přišli a nashledanou.